Gráfa a Matěj, tedy Petr Grafek a Jaroslav Matějka. Kamarádi a populární jezdci rally z Mladé Boleslavy. Nechyběli na startu ani jubilejního 50. ročníku Bohemia rally Mladá Boleslav. Museli jsme si popovídat, to prostě nešlo jinak. Tak vám v následujícím videu nabídneme nesestříhané rozhovory, záběry z trati a onboardy, kterými jsou tihle dva proslulí. Jaký máte vztah k Rally Bohemia a jak se vám zatím líbí? Tak vztah máme k Rally Bohemia takový, že už při prvním ročníku jako děti jsme se byli dívat v roce 74, pak to pokračovalo až v roce někdy 80 jsme dělali pořadatele, no, takže jsme se zhlídli asi v tomhle tom a v roce 2000 jsme jeli první Bohemku, takže letos to je naše 20. Bohemka. No. Jak se vám líbí rychlostní zkoušky? Letos. Výborný. Teď teda málo, ale jsou super. Hlavně se těšíme teď na tu šutulinu. Jak se vám líbila včerejší rychlostní zkouška v Sosnové? No, nejradši bych to nekomentoval, ale je to takový trošku zlo. No. Jedem tam 60 km, pak jedem zpátky a jedou se tam 4 km. No. Jsou 4 hodiny a máme již odjeto. Přidali byste nějakou rychlostní zkoušku, nebo jste rádi, že v tomhle teple už máte volno? Tak kdyby nebylo takový teplo, tak je lepší, jo, ale teď jsem se do toho trošku zamotal, ty vole. No. Ještě jaká byla otázka? Že už je odjeto, jestli byste přidali nějakou rychlostní zkoušku. Jo, teď tam to vyhovuje samozřejmě, ale kdyby nebylo takový teplo, tak bych chtěl ještě nějakou rychlostku samozřejmě, protože co teďka, že jo, zbytečně. Jaká je vaše nejoblíbenější rychlostní zkouška tady? No asi město, RZ městská nebo staroměstská, protože ta se jede, startuje vlastně u Petra před barákem a potom RZ asi Kvítkovice. A tu šotolinu jsme ještě nejeli, ale na to se taky těšíme. Jak dodržujete v autě pitný režim? Já piju, ale Matěj nepije. Jak jste spokojeni s autem? Nemáte problém v tomhle teple s chlazením? Máme problém s chlazením, takže během RZT ještě v tom vedru, co tam je, tak musíme zapnout topení a ještě pustit větrák, aby se to jakoby dochlazovalo. No. Pak jsme měli problémy s brzdama a byli jsme na RZ Kvítkovice, jsme byli v poli v hodinách, no, takže snad zítra to bude lepší. Čí to byla chyba? Řidiče nebo spolujezdce? Asi výjimečně moje teda. Jinak to je vždycky chyba samozřejmě Matěje, jo, to je samozřejmě. Bude z toho onboard? Já myslím, že něco bude, no. Něco natáčíme, uvidíme, jestli tam něco je. 20 pravá 3 a 30 levá 3, horizont full, levá 3 a levá 3 jeď, levá 3 skáče nahoře, jo, a levá 5 a pozor, tady to bylo uchroustaný, pozor. Já se s tebe grafu fakt poseru. Ty vole. Ach jo, ty vole. Levá 3, skáče. Hřeš jeden. No, jasný. Všichni jste samozřejmě zvědaví na výsledky. Grafek s Matějkou a jejich Felicí startovali ve třídě RN9. Do ní se přihlásilo 9 posádek. V pátek v Sosnové začali 7. místem, během soboty se ale stále posouvali vzhůru. Etapu zakončili na 2. místě ve třídě. Ve 2. etapě zvítězili ve všech rychlostních zkouškách, takže není divu, že v hodnocení třídy RN9 zvítězili. 80 levá pětka, tady. Šipy, ještě. A do katu. Pravá 3, jeď skáče, pravá 3, jo tady, pak je levá 3, přes horizont levá 3, pravá 3, přes horizont a bude 40, pravá 6, tady pravá 6, pravá 6, jeď, 30. Úspěšně v cíli, jak jste si soutěž užili, jak se vám líbila? Celá Bohemka. Je výborná. Včerejší byl trošku horší, mám koukat do kamery. Včerejší byl trošku horší, protože určitý technické věci byly špatně, ale dneska to bylo úplně nádherný, to bylo bomba. Hlavně ty šatolina, to je nejlepší RZ v republice, bomba, nádhera. Jaká RZ se vám líbila nejvíc? No, jak říkal teď Petr, tak ta šatolina. Jo, díry tam nebyly, bylo to celkem jako rovný a jako super. Takovýhle úsek tady prostě, snad jenom v těch ústopečích, že je, ale tady nikdy nebyl takhle v dávných dobách, někdy kdysi.
Pravá 3 skáče, 60, levá 3, Maxi utáhne. Levá, pozor, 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 opatrně, opatrně. Pravá 3, zatím pozor, pozor, pozor! Grafo! Pravá 3, vyser se na to! 60 přes horizont, pravá 2 je, 100 had. Jak fungovalo auto? Proč ho máte furt nastartované? Auto fungovalo výborně, pár minut před startem jsme zjistili, že máme píchlý kolo, tak jsme vyměňovali kolo. Po RZ-tě už jsme to nenastartovali, tak jsme to naštěstí jsme stáli z kopce, takže to nemůžu chcípnout, protože je starter asi uvařený. A celou dobu to přehřívalo se to, prostě šlo to na 100 stupňů, takže jsme pouštěli furt topení a jsme uvařený jak kuřata. Jaké jsou vaše plány do další části sezóny? No, chceme zkusit, strašně se nám líbí rally Kroměříž, takže bychom se rádi zase zúčastnili. A s jakým autem? R4 od Hrabců. Pozor, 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 pozor. Pravá 3 je, levá 3 plus, 80, pravá 3, pravá 3, 50 přes horizont, pravá 3, pozor, tady ještě dolina, neblázni, levá 3 do levý 4 kat, pravá 3 do levý 4 kat, tady levá 4 kat, pravá 4 zatím, a bude 20, pravá 5, neblázni, pravá 5 a bude tady ten retarder, jo? Vypadá to, že reportáže je konec, ale není tomu tak. Grafa by chtěl ještě něco dodat. Že bychom chtěli poděkovat našim sponzorům, mojí manželce, která o tom ani neví, a našim mechanikům a Matějovi za čtení. No a taky jsme rádi, že po několika, nebo za 20 let nepamatujeme, že by si Česká televize našla i na nás jako zádu čas a je to od nich hezký, no, že nechali ten přenos běžet i s náma vzadu. Tak my také děkujeme a už se na vás těšíme na Rally Kroměříž.